Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to je všemi žádaný oblíbený video z The Sims. A já jsem měla minulý video, já jsem ho měla natočený, měla jsem ho sestříhaný, stříhala jsem ho fakt dlouho. A pak jsem prostě debil vymazala, že jo, ty videa, který jsem měla vlastně tam nahraný k tomu. Takže mi vlastně z toho videa by vzniklo jenom obraz z té hry bez mýho záznamu, takže to by bylo fakt hrozně zajímavý a zábavný. No, takže to jsem byla taková docela naštvaná z toho, takže se mi dlouho zase nechtělo točit tady to The Sims, ale teďka jsem si řekla, mám čas, nikdo tady není, takže se můžu mluvit sama pro sebe, můžu si hrát, takže jdeme zase na další díl The Sims. Takže můžeme jít na to. V minulém dílu, co jste teda neviděli, se stalo to, že, já nevím, byl tam myslím zloděj, pak mi tam přiletěl nějaký blbeček z Marsu, ženský rostlo bříško, furt blila, protože je těhotná, jinak se tam asi nic podstatného nestalo, si myslím. No, takže teďka spijou, takže až si vyspijou, tak budeme se hrát. Tak, budeme uvařit nějakou snídaní, už máme opraveno, tady, ne, jo, tady jsme měli rozbitý dřez, takže nám to tak nějak jako teklo, stranda, takže podáme nějakou dobrou snídaní, koukám, že nic jiného neumíš, takže se by se měla naučit vařit, takže budeme furt žrat to samý dokola, takže vstávej a jdi vařit. Víte, že už je trochu víc těhu? Chlap ještě spí. Jo, pak jde do práce, že jo? Máš práci, viď? Jo, za 4 hodiny. Dobrý, to se s tím, že aspoň najíst, protože vám to tam trvá všecko hrozně dlouho. Chlap už taky vstává asi. Ženská vař rychlejc. No, sláva. Ty, já nevím, co můžeš jí hele vytřit tady ten bordel. Kam to zmizlo? To byla louže, se uschla. Kvůli tady ten nějaký zasraný talíř. A počkej, no jo to. Tak uklizej. Ještě nemáš umytý jeden talíř. Jo, to dostalo za úkol v práci. Proč umývá nádobí? Co on vůbec dělá? Pokusný králík. Tak fajn. Moment, chlape, umej si ještě jeden ten talíř. Moment. Ale teďka zase nevím, jak se to dělá. Jo, ještě tady je jeden talíř. Počkej, takhle asi ne. Jo, tak tady. Tady to je. Tak, umej vy. Tak, ty to polož. Polož to. Polož to. Babam, blba. Polož to. Proč to drží? Je to blba. Tohle sranda. No, tak si vem si. A jdu šmrnc? Ne. Netřeba. No, tak se spolu najeste taky jednou. Vždycky všichni zdrhnete. Když tam druhý doleze, tak druhý má snědeno, no. Že? Teď ne. Jdeš do práce, brouku. Tak jdi. To ona to uklidí. A jdeš svým, ne? Tak. Jít do práce pro dokončení příležitosti, samozřejmě. A kde mám auto? Jo, to v kapse. Vypracovat.
Ty falalel, co to je? To nechci, to je jak... Co já vím, co jaký falalel. Aha. Ty děláš, jo, ty myješ. Zaplať účty, jo? Je to bylo rychlý. Dobře. Čekat, my jsme tady něco... Jo, my jsme tady zasázeli něco. Já to mám. Už to roste. A nevím, co to je. Já to chci zalít. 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 A zalít. Tak, víc zalívat. Šup. Takový pěkný rostlinky. Píš mu. Normálka. A cože tu máme? Tohle je. Nevím co. A co to? No a co jako? Není žádná fiflinka. Trošku šáhne do hlíny. Tak. To bude taky asi sranda. Jste to možná slyšeli celou dobu dítě, protože jsem zapomněla sluchátka. Prýmý Nukolás? Zuba. Jima Zuba? Jima Zuba? Jasně. Co ti ta rostlina pěkný řekne? Kriášnu? Díky za sluchátka. Kribalords. Krimlak. Rukama. No jasně. Taky pěkný rostlinky. Co bychom ještě zasadili? Jde tohleto zasadit? Ne. Já nevím, jestli jsem to jako zasazovala už. Možná to tady už nikdy mám, jo. Salát mám už vedle. To je jedno. Chci bramboru. Nemůžu zasadit bramboru. Škoda. To je jedno. Tak zase bramboru. A ne, bramboru salát. Kde seš, babo? Hej. Počkej, on už jako skončil. Pracuje, ne? No, jasně. Tak, ty. Co s tebou? Nevím, co s tebou? Co potřebuješ? No záchod. To je důležité. Velmi. Mrkneme na telku, třeba. Já bych kouknout. Konečně nejsi v pyžamu sám. Super. Je, prší. Na co jsem zalivala? Ještě? Pěkně venku prší. No, ty kroupy. No, meza. Tak ven už asi nepůjdeme. No, tak se dokoukala, ne? Tak se natáhni chviličku. Idiotná, musí spát. Můj si povídaj. Si můžeš jít třeba něco zahrát. Tady mám laptop. Něco si zahraje super mýho šachy. Proč ne? Nerodíme, že ne ještě? Paní, vy mě děsíte. Ty mi tady zase žere nábytek. A je, ona asi rodí. Pač to nejde.
Ajaj. Hraníme. Ne? Rodina? Co se zase posralo? A? Tak rodíš? No co děláš? Že to jako není žádný jako... Rodí. Jed do nemocnice. No to by možná šlo. Jeď s ní. No ty hlavně, že si jede šachy. Žena ti tu rodí. Nemáš k tomu žádné vztahy? OK. Oni si jede sama. Co by ne? Pohoda. Hej chlape, jedeš taky? Nebo... Ty budeš hrát. Fajn. Jako nechceš jít za ní, ne? Tak je úplně vymatelný. Nemáš auto, máš v kapse, tak... Tak jeď. Ježišmarja. To bude asi úplně blbej. Ach jo. Ach. To funda vagon. Dopeči, kde to je, ta nemocnice. Už tam seš? Už tam jako skoro seš, takže... Ty... Já nevím, on je asi úplně... A jo, hele, jede tam, no sláva. Ženská už rodí? Jo, to už tam je. A co se nám narodí? Čekaj, já co? No, Slava, ty jsi to stihnul. Jdeš asi dovnitř, ne? Hej, rychlost mě občas odjebuje. Máme holčičku. A bude se jmenovat Miranda. Nebo ne. Milly. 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 Takže máme holčičku Milly. Hezký. A co budeš? Ne, prosím vás, sportovní opravdu ne. Ne. Ne, to tam nechci. Proč sportovní jako? Bude hodná. A to je jako všechno, jo? To tam nechci. No, fajn. Mám mít sportovní hodnou holčičku. To jde dohromady. No. Tak jedem domů, ne? Jedeš domů. Ty jeď domů, ty taky jeď domů. Jedem domů. Mám holčičku. No jo, tak v kropech tam stůjte. Jdeme domů. Asi běžte radši dovnitř, jo? No, ty aspoň mám, že otevře dveře. No, aspoň něco. Tak jo. Uložíme. Uložit. Tak a my jdeme stavit pokojíček pro holčičku. A nevím, kam dám, jestli sem nebo sem. Já už chci dát semko. To je taky hezčejší. Tady bude holčička. Tak jo. Jdeme stavit. To se zařizujeme. Jo, takže my chceme nějakou postýlku. Dětský pokoj. Ano, prosím. Ne. Nějakou hezkou postýlečku bych chtěla, prosím. Tady máte postýlku? Tak si jdu asi najít sem. Počkej, nábytek. Jo, tady je postýlka. Tak nějakou pěknou chceme. Co to? Ne. A není špatná nějakou, ještě trošku hezčejší. To je pěkná. Kam to dám? Tu? Budu to moc veliký.
To je pěkný. Ano, možná tu postýlku nevím, jestli se k tomu... A když já udělám... Když tu tam udělám růžový proužky, by to šlo, ne? Přebarvíme. No, tak třeba tak. Tady je to taky takový do růžové, že jo? Ne? Tady je všecko bílý. Fajn. Tak to necháme takhle. Tady chci dát nějaký hračky. Nebo ještě něco. Jdeme na to, ta hezoučky, to se jí pak bude líbit. Tak, domeček pro panenky, samozřejmě. Nevadí, já chci tady. Tuk. Ale jenom je trošku jako hnusnej. A já to chci bílý, a ne růžový, je to zelený. No, třeba takhle, jako, a tohle je ti víc růžový, takhle, světločký jenom, jo, dobrý, bém, čus. Tak, co dál, ono tady toho nic není, tady něco na hraní chci mě. Jezus, mámko, odkud to je v obrovské média, tohle ne, Jo, tady to jsou takový ty dobrý hračky. Tak to sem dáme. Tu. Ještě něco malého. Ej, s kostičkama si může hrát. Šmudla malá. Jo. Nějaký kobereček nemáme. Kde jsou koberce? Jo, tady v těch ozdobách. Koberec. Motýlci. Bude být motýlkový pokoj. Je to daný. No. Tak, nevím. Možná. Modrá. Yes, to je vončo. A ještě nějaké závěsy. Samozřejmě. Tu? Co to je? Tak tohle teda opravdu ne. Tak tohle. Jo, tohle je lepší. Tak lepší. To je lepší. A tyhle smáznu. Tak. Jenom trošku jako... Jo. Předěláme samozřejmě zase. Závěsy zloby. Tak, co dám? Vymalovat. Juhu. To je pěkné. Ještě trošku srdější. Jo. To je prostě ono. A ještě tam jsem chtěla dát nějakou lampičku. To nemá tmu. Holčina. Nějakou pěknou lampičku. Tohle je stojací lampa, ne? Stolní. Stojací, jasně, chápu rozdíl. Nějakou holčičkovskou pěknou. Hele, tady je taková pěkná kytka, která svítí. Ho, vedeme. Samozřejmě. Ona i svítí. To je bezva. Tada, a máme. Máme krásný pokojíček pro holčičku. Musím říct, že ten se mi fakt líbí. Jo. Jsem spokojená. Je to hezký. Tak. Hrajím. Teď jsem s tím malým. Ne, nebudem tam pokládat. Ne. Tak. Pěkný, ne? Taky nakrmu. Co jsem mohl najíst? Tak se najes.
Nice. Jo? Nice. A pak si jdi zdřímnout. Ne. Tu. Tak. Super. Dobře, že nepobleje. Bude spínka teďko. Má taky hlad. Jo, tak už si asi vypaš něco novýho. Sushi jsme neměli dlouho. Teda nikdy. Sushi, ano. Tak udělej sushi. A ty mi nechci uchodit tohle. A nebo nemusíš. Chodíš to ženská, potřebuje spat. A je mu blbě. Jsi odporný, to je dobrý. Stává se. Tak radost. Tak. Ne, neuklízet. Sežrat. A vy chcete jako co? Ježišmarja, máte jídlo? Proč smrdíte? Proč asi smrdí? Moment, musíme umýt, ale my nemáme vanu. Smutný. Kam vás hodím? Asi nikam. Čit. To uděláme asi trošku jako špitnit. Jo. Jako, umíme psa? Já nevím, který smrdí. Kde tohle? Nevím, kde tohle. Kdo seš? Bela. No, Bela smrdí. Vykopeme oba. Jo. A jdeš ještě dneska, že? Jsi pro teď pohladila psa, poprvý. Proč to vypadlo se nespí? Co dělá? Spí? Chlape. Kde je to televize? Vypni to. Jsi to vypnutý. Proč nespíš? Wow. Hej? Proč jsi to neudělá? Jo, jsem klikala na pouštář. Dobrý. A když teď bude za chvíli spát, tak se musím vykoupat. Bys měla jít na záchod asi. Asi určitě. Záchod. Ježíš, vy to máte všechno tak špinavý, prst. No, tak jděte spát, no. Jo, ty až taky. Co by to, tak. Ale ty jsem měla jít. Ty jsem měla jít použít, no. Jdi spát.
a tímto to tady teda teďka ukončím. Zase si zahrajeme příště, protože si budeme už teda dvou miminko. Máme zařízený pokojíček. A tak. Tak jo, já doufám, že se vám video líbilo. A já se vám těším zase... Co se stalo? Tak někdo přišel. Už je tady zas. To je prosím ten blbeček z Marzu. Vítáme tě, Šreku. Čau. Může vypadá jak Šrek. Jsem ve sklepě. Jo, máš hezky parapíčko. To my víme, minule taky chcel. Kde seš? Šreku! No, uvažte mi, že jsi vrát rostlinku. Nebo Fantomas, vypadá tak nějak zajímavý. No, to je jedno. Tak já to teda končím, mějte se krásně a zase příště. Ahoj!